Přátelé, já vám přeju dobré odpoledne. Dneska mě čeká takový speciální výlet, protože jsem si koupil novou masku, která filtruje vzduch. Jenže tady v Chengdu nějak se nekoná smog, takže musím vyrazit někam, kde ji otestuju. No, každopádně ještě než tam vyrazím, protože je pátek a je první kolo prezidentských voleb, no, tak vyrazím sem na konzulát splnit svoji občanskou povinnost. No vida, a pak, že v Číně nejsou žádný svobodný volby. Každopádně mám odvoleno, no, takže teďka rychle na nádraží, protože mě za chvilku jede vlak. Tak jo, nejdřív mám dobrou zprávu, a sice tu, že ještě nezačala dopravní špička, takže jsem se dostala relativně v celku dovnitř do stanice. No a taky vám dlužím to, kam vlastně jedu. No, jedu se podívat do městečka, který se jmenuje Linfen. Linfen se proslavil tím, že před pár lety se o něm psalo v novinách, že to je nejznečištěnější místo na světě. Takže mě napadlo, že když chci jít otestovat novou masku na obličej, tak asi tam to bude úplně nejlepší. No. A zároveň využiju příležitost k tomu, abych otestoval novou trať vysokorychlostní, kterou nám tady otevřeli, která vede z Chengdu do Xi'anu. Jo, dřív se tady ta trasa jela normálním vlakem, já nevím, tak 12 až 15 hodin, a teďka to ty rychlovlaky zvládnou za 3,5 až 4 hodiny. Jo. Bere to samozřejmě skrz hory, už jste to viděli v tom trip reportu z Guangyuanu, takže jsem docela zvědavý, jak se s tím při té stavbě popasovali. Tak mám to až ve voze číslo 1, sedačka 5A. Nevzal jsem business class, vzal jsem takovou tu obyčejnou, tu horší, tu jedničku, no. A ono to bude stačit. Blbý je, že to, v čem sedím, není expresní vlak. Jo, je to sice to CRH 380, jenže tohle to staví doslova na každý mezi. Takže do Linfenu ono je to nějakých odhadem asi 1200 km po této trati, ale pojedeme to víc než 6 hodin. Jo, takže ta průměrná rychlost není nic moc, ale je to daný hlavně tím, že opravdu prostě zastavujeme úplně všude po té cestě. Z Opavy, rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Já jsem říkal, že mě zajímalo, jak se popasovali ty stavitelé trati s horama. No, popasovali se jednoduše, jsou tady neskutečně dlouhý tunely. Ale dobrý je, že v tom tunelu je normálně plný signál 4G mobilního telefonu. To je dobrá vychytávka. Vypadá jak Severní Korea, protože jedeme kolem jako takových vesniček a baráků, ale nikde není žádný světlo. No, nějaký pouliční osvětlení nebo něco takového. Nebo i světla v těch samotných barácích je naprostý minimum. To je hrozně divný, tohle už na jako moc místech v Číně jak vidět není. No takže je 9:30 večer, ani to nebolelo, jsem na nádraží v Linfenu. Je to zajímavý vzduch. Pocitově je to třeba jako na nějaký vesnici v Čechách, kde se topí jenom uhlí. Ono to dává smysl, že jo? Protože tady jsme v uhelné oblasti. Ale fakt jako Linfen člověk pozná i po čuchu. Že prostě ten uhelný prach, ten uhelný kouř je naprosto všude. Ty bláho. Ale jako je tu jedna kosa. Já nevím, tak pocitově minus 7, minus 8. Ale fakt jako velký smrad. Teďka uvidím, kam půjdu, ale to, je to tu takový dobře opuštěný všechno. Hele, tohle je docela dobrý.
Jakože tady v Linfenu není co žádný řetězce nic, takže já jsem nevzal jako úmyslně žádnou pětihvězdu nebo to. Já jsem vzal normálně místní hotel poblíž starého nádraží. No a jako vypadá to celkem obstojně. No takže já vám přeju dobrý ráno z Linfenu. Trošičku musím říct, že mě vypeklo počasí. Protože je sice ve vzduchu pořád ještě, že jo, ten smrad toho uhelného kouře, ale smog není skoro žádný. Takže já zvolím teďka na ráno takový malej náhradní program a podíváme se trošičku po okolí, co tu mají zajímavého. Teďka jsme někde uprostřed ničeho. Je tady stanice, kde se tankuje stlačený ten zemní plyn. Takže auto doplní šťávu. No a za chvíli pojedeme dál. Jeba, je tady docela kosa, musím říct. Není to tak hrozný jako nahoře na severu, ale jako frišno je, tak jako já nevím, minus 5 určitě bude venku. Tohle je drsný. Okreska plná uhelných nákladňáků, jo. Jedním směrem jezdí prázdný a druhým směrem s tou plachtou jezdí plný. A jeden za druhým, tady jsou jich prostě tisíce, desetitisíce kamionů, který vozí uhlí. To je brutus, to je fakt brutus tohle. Tam blízko Little Bighornu šedivou prérí táhne generál Custer sedmou kavalérii. Marně mu stopař Bridger radí zpátky po velbej. Jedinou možnost ještě má, život si zachovej. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem noci sen pod sedmou kavalérií, jak krví rudne zem. Penziuxu je statečný a dobře svůj kraj zná, proč Castr neposlouchá ta slova varovná. Bych měl asi teďka vysvětlit, kde jsem. Já jsem ve vesnici, která se jmenuje Hukou. Jo, je na hranicích provincií Shanxi a Shanxi. A to, co vidíte tady, je údolí žluté řeky. No, a my se půjdeme teďka všichni podívat na jedno takové zajímavé místo na té žluté řece. Pokud teda nezmrznu, protože je tady příšerná kosa. Stejně je sranda, jak to v té Číně u všech těch památek mají zorganizovaný úplně stejně. Člověk přijede, nechá věci na parkovišti, přestoupí do turistického autobusu a dojede někam, kde je vstup do areálu. No. No a na tomhletom místě bych chtěl mít jednu takovou geografickou odbočku, takový vysvětlení, na co se právě koukáme. Že jo, všichni jsme se ve škole učili, že Číně jsou dvě hlavní řeky. Že jo, žlutá řeka, pak Yangtze-Tiang. Jo, a každý si představoval, že to budou prostě dvě takový mega řeky. No, ale samozřejmě to není pravda, že jo. Zatímco dole na jihu, prostě Yangtze-Tiang, jo, tam se dá říct, že to je prostě veletok, hromada vody. Jo, tak ta žlutá řeka ve skutečnosti je dost malá. Jo, tam ty vody neteče moc. A dokonce, když je sucho, tak občas někdy ani nedoteče do moře. Jo, protože v podstatě všechno to zavlažování z ní ubere tolik vody, že už pak je to tam spíš taková jako bahnitá stoka. Jo, kdybychom to měli srovnat třeba s Amerikou, jo, tak prostě Yangtze-Tiang bude taková Mississippi, kdežto žlutá řeka je spíš něco jako Colorado. Jo, což je ostatně vidět i na tom terénu za mnou. No a existuje něco na středním toku řeky, kterému se říká Hukou Pubu, neboli vodopády v Hukou. Jo, a na to se právě tady jdeme podívat. Samozřejmě na té žluté řece je zajímavý, že ona v průběhu roku se ten průtok obrovsky mění.
No, takže teďka je zima, kdy je relativně sucho. No ale když tady stojíme, dokážete si asi představit, jak to bude vypadat, když přijde povodeň, co? To bych tady zrovna stát nechtěl. Tak tohle to je fakt mazec. Tohle to nás ve škole o žlutý řece vážně neučili. Obecně se říká, že jsou dvě nejlepší období, kdy se sem má jezdit. Buď když je povodeň, kdy opravdu tady to hučí jak Niagara, a nebo právě teďka v zimě, jo. A v zimě ten důvod je jednoduchý, sledujte ty úžasné rampouchy, jo. V podstatě ono všechna ta vodní tříž, co tady je, tak zmrzne a dělá tady ty nádherné věci. Jo, a navíc je tady tak 10x méně lidí, protože v zimě je tu pěkná kosa. No a ještě než úplně zmrznu, tak si řekněme takovou malou lingvistickou vsuvku. Jo. Já teďka stojím na břehu řeky, který je v provincii Shaanxi. Za mnou je provincie Shaanxi. Jo, zní to úplně stejně. Shaanxi, Shaanxi. Jo, je to úplně stejný. Představte si, kdyby v Evropě bylo vedle sebe Slovensko a Slovinsko. Jo, oddělený jenom prostě nějakým potokem. Jo, dokážete si představit, co by to dělalo s turistama? Tohle to je něco podobného. Prostě ty dvě provincie se jmenují úplně stejně. Jo, a jako, kdo se v tom má vyznat? Samozřejmě blbý je, že jako začal jsem to natáčet, nikdo tu nebyl. Teďka se kolem mě seběhl graf lidí. Jo, a různě mě strkají a tak, což jako není moc velká sranda, no, ale co se dá dělat. Jinak ono to možná na první pohled nevypadá, ale tyhle ty vodopády jsou hrozně slavné místo, který se dostalo i na čínské bankovky. Tuším, možná se pletu, ale myslím, že to byla stará 50 juanovka, která měla motiv jako vodopádů Hukou. Tady je jediný problém, že ono je to zase jako všechno prostě uprostřed ničeho. Jo. V podstatě největší města, které jsou odsáď, je Linfen na jednu stranu, anebo Jenen na druhou stranu. Jo. Žádný rychlovlak sem přímo nejezdí a ještě než jsme postavili dálnici, tak třeba z toho Linfenu nebo Jenenu se jelo nějakých 5-6 hodin. Jo, takže člověk prostě to za den nestihnul, vždycky se museli dělat několika denní zájezdy. Teďka naštěstí už ta dálnice je, takže z Linfenu se sem dá jezdit na otočku. Ale i tak je to prostě věc, sem se moc Číňanů nedostane. No, už jsme si hráli na geografii, už jsme si hráli na hydrologii, už jsem byl i lingvista a teďka budu na chvíli geolog. Protože všechny ty hory a vůbec celá tady ta oblast, kterou tady vidíme, tomu se odborně říká sprašová plošina. Jo, v zásadě, co se stalo je, že z pouště Gobi se sem nafoukal prach a písek, šel jak se to prostě za ty jako, já nevím, tisíce miliony let upěchovalo. No a pak přišla eroze a udělalo to takovýhle nádherný tady scenérie přírodní. Každopádně podívejte se tamhle na ty červený tunely. Jo, ty díry, které tam jsou. Možná to tady není dobře vidět, ale prostě představte si v tom takový jako umělý jeskyně vykopaný lidma. To je něco, čemu se říká Yaodong. Jo, a je to v podstatě, dalo by se tomu říct, jako obydlí uvnitř hory. Jo, takže už v podstatě posledních, já nevím, 5-6 tisíc let v téhletý oblasti lidi zjistili, že tenhle materiál se dá jako docela jednoduše prokutat a že když si tam vykopou prostě jeskyni, tak se tam dá bydlet, v zimě tam není zima, v létě tam není vedro a že to je vlastně super. No a postupem času vlastně v celý tady té oblasti obrovský, jo, a to se nebaví jenom o pár kilometrech, bavíme se třeba o oblasti, která je velká tak jako Česká republika, jo, tak v podstatě všude si lidi kopali tyhle ty jaodongy, bydleli tam, jo, a bylo to v pohodě. Jo. Samozřejmě není to záležitost jenom historická. V roce 2006 se dělal průzkum, jo, a oni říkali, že v takovejhle jako
samozřejmě trošičku komfortnějších místech bydlelo ještě pořád asi 40 milionů lidí. Potať všechno super, až na to, že to má jistý nevýhody. No a ta nevýhoda největší se ukázala v roce 1556. Jo? Představte si 1556, prostě tady to vypadá nějak podobně, jo, žije tu neskutečný kvanta lidí už v té době, no a přišlo zemětřesení. To zemětřesení mělo nějakých 7,9 nebo 8 stupňů, jo, celou tady tou oblastí to zatřáslo, no a lidem, kteří byli tady v těch Jaodongách, tak vlastně popadl strop na hlavu a rozmačkalo je to tam. Bylo to tehdy nejničivější vůbec zemětřesení v dějinách lidstva a právě kvůli tady tomu, jo, kvůli tomu, že bydleli v těch jeskyních, umřelo nějakých 830 tisíc lidí. Jo. Takže i když to vypadá romanticky, tak pro boha hlavně tady jako si ty jeskyně nekopejte, protože když přijde zemětřesení, tak nedopadnete dobře. Já si myslím, že tady odsud je krásně vidět, kolik v té žluté řece vlastně je, nebo spíš by se mělo říct, není vody, jo. Fakt jako tady toho moc neteče. A já nejsem nikde na žádném horním toku, jo. Protože, jo, ono to poteče takhle dál dolů, pak to zahne doleva, tam je Zhengzhou, pak to pojede chvíli rovně a tam už je moře, jo. Takže jako do tohle už moc vody nepřiteče. Akorát, když tady člověk prochází, si musí dávat bacha, protože jsme v Číně, že jo. Takže tu jsou nášlapný miny, prostě lidem je zatěžko dojít si na záchod tamhle do turistického centra, tak se jako serou všude možně. No. Ono to ještě chvíle bude trvat tak jednu, dvě generace, než se to zlepší. No. To je takový, je to škoda prostě, jo. Nádherný místo, jedno z nejkrásnějších v Číně a prostě oni si to obserou. No. Neskutečný. No, mě teďka pípla na mobilu aplikace, že v Linfenu se kvalita vzduchu dostala opět pod 200. Takže já si myslím, že tohle je ideální chvíle na to, aby jsme se vykašleli na nějakou turistiku. Bez tak už tady nic dalšího není. A vrátíme se radši do města a konečně vyzkouším tu novou masku. No a my můžeme konečně začít testovat. Koupil jsem si tuhle epesní masku. Já vůbec nevím, jestli mě bude slyšet teďka, jo, do té kamery. Hele, ale ono to docela funguje. Já necítím nic jako divného. Ani ten uhelný prach necítím. Takže ono to asi jde. Jinak to přecházení ulic je tady teda těžce o hubu. Protože semafory tu jsou jenom pro auta, ale ne pro chodce. No. Je to takový jako pomoc si sám, do it yourself. Jinak ta maska přes obličej má ještě jednu obrovskou výhodu, že můžu chodit do takových těch jako zapadlejch, hodně drsných ulic a nesvítím tak do celého kraje, že jsem cizinec. Jo? Že normálně by se zbíhali lidi všichni jako jak to, že je tady cizinec a tak. Jo, ale teďka, když prostě jdu takhle, tak vlastně kdo se na mě pořádně nekouká, tak ani neví, že jsem nějaký cizák. Jo? Když ještě přimhouřím oči, tak je to v pohodě naprosto. Jinak je to tady takový celý trošičku jako neutěšený, jo. Já jsem v lepší části města, ale i tak jako je na ty čínský poměry, to není nic moc. Jo, je vidět, že už prostě tohleto není trojka, jako to město té třetí vrstvy, tohleto je prostě čtyřka.
Ale přitom lidi hrozně hodný, jo, a je tady pohoda, bezpečno na ulici, všechno. Jenom prostě je to infen, no, co se dá dělat. Jinak teda jako musím říct, že ona ta maska fakt funguje. Protože takhle je to v pohodě. Jo, a já si teďka sundám, normálně dejchám brikety. Ty vole. Jako fakt drsný rozdíl. Takže maska zpátky nahoru. A pokračuju ve zdravotní procházce. Já si na chvíli sundám masku, abych se nadejchal briket. Protože se vám musím svěřit s jednou věcí. Mám z toho linfenu hrozně depresivní pocit. Jo, strašně těžko se to popisuje. Jo, ale mně přijde, že prostě tohleto místo zůstalo tak jako zaseklý napůl, jo. Kdyby člověk šel o trošičku víc na pobřeží, tak je tam stejně prostě hromady lidí všude takhle, ale už je to trošičku civilizovanější, jo. A kdyby člověk šel zase víc na západ, tak jasně, západ je divoký, někdy hodně divoký, ale jak je tam těch lidí míň, tak ono se to vždycky tak jako rozprostře, takže ta divokost je spíš tam taková malebná, jo. Tady je to špatný, tady je prostě hromada lidí. Já mám problém vždycky někde se zastavit, kde je trošičku aspoň místa, abych mohl natočit něco, kde prostě nejsem v tlačenici. Jo, ale zároveň prostě ten život tady šíleně drsnej. Tady je vidět prostě, že i na poměry Číny jako ten lidský život nemá moc velkou hodnotu tady. No. Je to takový strašně smutný, protože mně to přijde, jako kdyby, jo, prostě, jako kdyby tady někdo vzal tu Čínu a vymazal všechny ty věci, které ten život dělají prostě příjemnější, pohodlnější, jo. Můžeme začít třeba těma semaforama pro chodce, jo, ale to je prostě na každém kroku něco, jo. A teďka do toho dá prostě ty šílený kvantum lidí tady na jednom místě, jo, a řekne jim, jo, tak teďka se nějak o sebe postarejte. Jo, a ty lidi prostě, oni nejsou zlí, oni se jako dělají, co můžou, no. A jako strašně blbý pocit mám z toho, že oni jsou prostě už jako zvyklí a už jsou jako smířený s tím, že prostě to tak je a jinak to nebude. Jo. A tohleto se dá zažít na hrozně málo míst v Číně, jo. To Čína takováhle nebejvá. A jako ten Linfen, no. A jo, mám z toho represi prostě, musím říct, no. A je to sranda, jak jsem si sundal tu masku, tak teďka svítím do všech stran, že jsem cizinec. A ty davy normálně se přede mnou rozestupujou. Jsem jak Mojžíš, jak rozhrnuje rudý moře. No. Divnej pocit. No tak jsem zpátky na hotelu a já myslím, že je na čase zhodnotit nějak ten test téhletý masky. Tak jako evidentně funguje a evidentně funguje dobře. Protože prostě, jo, ten smrad jsem necítil nic. Samozřejmě má problémy stejný jako třeba horolezci v Himalájích, že jo, že když venku mrzne, tak vlastně kolem tady té silikonové masky se mě kondenzuje vlhkost a pak mrzne, takže jsem měl vevnitř chvílema rampouchy. No, ale jako jinak musím říct, že to docela vychytali ty Číňani, jo, že prostě už tyhle ty nový generace masek, které jsou zároveň modní, a zároveň funkční, už mají něco do sebe. No, druhá věc samozřejmě je, že jako v tom Linfenu se to moc vyzkoušet nedalo. Protože fakt je, že já nevím, před nějakýma 6-7 lety, že o Linfenu se říkalo nejznečištěnější místo na světě, čínský Černobyl a kdo ví co všechno. Jo, ale za těch pár let prostě ta místní vláda tady udělala tak velký pokroky v tom zlepšení toho životního prostředí. Jo, že i když je dneska jako smogově blbej den, tak pořád ještě relativně vidět občas modrá obloha. Jasně, je to cítit, jo, prostě, že se tady to uhlí pálí, ale já nevím, je to prostě, tady blbej smogovej den je možná o něco lepší třeba než blbej smogovej den v Chengdu. Jo, asi tak velký pokrok prostě tady udělali. Jo, takže já si myslím, že za pár let už prostě, když se řekne Linfen, tak nikdo si nepředstaví, že to prostě je jako apokalypsa znečištěná, prostě vlezete tam a umřete okamžitě, jo, ale každý si řekne, jo, aha, jo, to jsou ty vodopády, že jo, no, takže asi tak. No, teď je 7:30 ráno a musel zase vstát
A zase jedu na nádraží, ale tentokrát už naštěstí domů. No tak už jsem na západním nádraží. Ale musím říct, že tohle byla docela pekelná cesta. Já nevím, jestli je to vidět kolem mě, teď už se pomalu rozednívá. Jo, ale je pak mlha se smogem. A tady v té oblasti se moc nehraje na nějaký pouliční osvětlení. Takže to vypadalo tak, že jsme jeli docela zběsile rychle. A teďka z té mlhy na nás různě vyskakovaly auta a chodci a cyklisti. Jako zase i na ty čínský poměry to bylo jako hodně drsný, ale naštěstí ve zdraví mě jsem dovezl pan řidič, takže můžu dovnitř a hurá do tepla. Tohle je takový správný kapesní nádraží. Ale aspoň tu není kosa, jako je venku. No. Prostě nás do vlaku počítám tak za 45 minut. No, snad to pojede včas. Tak už vím, proč byla taková mlha na té ulici. Trošičku se nám zhoršilo ovzduší. Kde jsme na 353 Hazardous. Pak už je jenom černý hodnocení a to je prostě out of scale. No. Takže evidentně ten smog ještě nemají tady vyřešený zas až tak, jak jsem si myslel. Na čínský televizi běží speciál k prezidentským volbám. Musím říct, že tohle je opravdu jako hodně drsný. V Linfenu na nádraží. Někdy v 8 ráno, Drahoš versus Zeman. No, oni tam dají toho Drahoše, ale za chvilku. Pozor, pozor, ještě chvíli, malej moment. A tady už ho máte. Drahoš. Já si myslím, že teďka je taková ideální chvíle na to, abych ten celý výlet nějak zhodnotil. Jo. Je fakt, že jsem ten Linfen asi přechválil s tím smogem, protože to, co bylo dneska ráno, bylo opravdu drsný. No. Zároveň mám čím dál víc horší pocit z toho vůbec, jak se tam žilo, jo, jak to tam vypadalo. Nejhorší na tom je, že ono to místo jako není zase tak jako úplný zapadákův, jo, to město má nějakých, já nevím, 2500 let historie, možná ještě jako klidně 3000, protože konkrétně před těma 2500 lety bylo vlastně hlavním městem tehdejší Číny, jo, jmenovalo se to Pingyao tehda a prostě tam tudy šla historie, jo, až na to, že prostě historie šla, prošla, posunula se dál, no a teď to tam je tak, jak to je. No ale pojďme to zakončit něčím pozitivním. Jedna věc mě fascinovala. Celá ta oblast, vlastně všichni tam prostě žijou tím jako rubáním uhlí. No. A mě fascinovala i řidič taxíku, který prostě, jo, jako nikdy v dole nebyl, tak stejně prostě, no a jak se tady hrubo uhlí a diskutovalo se, jestli jako v Čechách taky máme v dole problémy se spodní vodou, jak je to tam s metanem a tak. Je to zajímavé, je to trošičku jako Ostrava na druhou, že v Ostravě taky vlastně jako všichni jsou haviři. Jo a řeší se prostě, jako jak se rupe, no tak tady se to řeší úplně stejně. Jo a to se mě na tom líbilo na tom místě. No, v tomhle vlaku mám ještě dalších 5 hodin, tím vás už unavovat nebudu. No a u příštího trip reportu, na viděnou.